Když to zkazí, tak to dobře je, to pojďte do vaši, pojďte! Ciao.
Tam se čítá. Tam na tu mašinu padá. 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 Tam na tu
Kastor Pekerny. Kde to tam ještě dáš? Tam jdete. Do Bile. Tam se jde na koupaliště, se koupat. No, už tak. Do Kolína. Věš, střílejš. Pěkně! Podláš obod! Podláš obod! Podláš obod! Stav! A udej! Thank you.
Bolí. Měl nohou taky. Pota! Pojde! Ještě dobí, konečně vese! No, kde jsi, chupor! Thank you.
děláme, pojď, pojď, se to děje. Pojď, Vojtku! Teď hlavou! Whoa!
pojďte! Yo ya no sé si lo veo.
Co si rozkliknáš?
úplně rozkliknout. Dávaj mu, hej, dávaj mu, pojď! Začínají za umečku sám. Thank you.
Por favor, não sou o que eu quero.
Dneska jsme po zápase v Trutnově, kde jsme v poslední minutě ztratili zápas. Dneska ve vlastními poslední minutě rozhodli zápas, takže jsme jak po negativních emocích, dneska si myslím i zaslouženě získali pozitivní emoce k tomu zápasu. Myslím si, že hlavně v prvním počase jsme hráli špatně, nehráli jsme to, co jsme chtěli. Řekli jsme si před zápasem, že budeme hrát
o 20 metrů výš, my jsme byli hluboko zalezlí, nebyli jsme v pohybu, dávali jsme to pozdě od nohy, takže první poločas nebyl dobrý. Poločas jsme se to nějakým způsobem vyříkali, chtěli jsme určitě jít nahoru, chtěli jsme presovat, šli jsme tím pádem i do rizika, který se teda ve finále vyplatilo, ale jak po těch šancích, co jsme měli my, tak musíme uznat i to, že soupeř měl taky několik šancí a podržel nás gólem. Do dalších zápasů se každopádně musíme hodně zlepšit, protože nejde odehrát první poločas bídně na nějakých 30% a druhý poločas odjezdit. My musíme prostě celý zápas hrát stejně, hrát to, co chceme a věřím, že do dalších zápasů budou sami vítězství. Tak dnešní zápas bych shrnul asi tak, že to bylo tak nahoru a dolů. Zápas neměl podle mě nějak extra velkýho favorita. Nás srazila bohužel ta brzká penalta, kterou jsme, teda nás jako schodila dolů, ale myslím si, že kluci zabojovali dobře. Nenechali se strhnout nějak, nechali na sebe strhnout tlak a zabojovali. A myslím si, že zaslouženě nakonec jsme to otočili a vyhráli. Myslím si, že druhý poločas ten byl. Byli jsme podle mě lepší, sice vzadu to trošku skřípalo občas, ale to si myslím, že půjde do konce sezóny a ještě si myslím, že to lepšíme. Asi všechno, díky. Chytalo se mě dobře, byl to těžký zápas, kluci hráli dobře. Poměrně náročná penalta, to asi kluci jako za to nemohli, ale pak ke konci hráli dobře. Jo,